Tak jako v mnoha městech i do Klatov dorazila moderní technologie venkovní reklamy. Jedná se o velkoplošnou obrazovku. Historicky první montáž proběhla v minulém týdnu. Technologický postup té obrazovky je takové, že obrazovka se skládá ze 16 dílů ledkových panelů. Jsou rozloženy vlastně do jednotlivých segmentů, které se potom skládá obraz. Toto je jeden ze 16 panelů. V podstatě tato část slouží k uchycení panelu do konzoly. Potom tu máme další část, kde jsou takové, řekl bych, svorníky, my tomu říkáme packy zjednodušeně, které vlastně stahují tu obrazovku k sobě, tak, aby vlastně veškeré tady ty díly byly co nejvíce lícované k sobě. Tím se vytváří tam kvalita obrazu. Jakmile jsou složeny tyto panely, tak se otočíme na druhou stranu. Tyto panely se spojí potom těmito úchyty, tak, aby z toho vznikla pevná plocha a byla samozřejmě odolná veškerým povětrnostním vlivům, jako je vítr, déšť a podobně. Na závěr celé operace se propojí samozřejmě elektrickou instalaci, je tam samostatný rozvaděč, který napájí celou obrazovku a samozřejmě softwarové vybavení. To softwarové vybavení spočívá v tom, že je vlastně speciální software, do kterého se dají nahrávat vlastně veškeré videosoubory, animované soubory, soubory v PowerPointu a další grafické soubory, které samozřejmě lze potom obrazovku dál promítat. Lze použít obrazovku v podstatě na jakákoliv média myšlenou obrazu. Tyto obrazovky jsme montovali už na mnoha místech naší krásné země. To znamená, především máme poměrně velkou část na Jižní Moravě, jako je Brno, Znojmo, Jihlava. Potom máme několik obrazovek v Praze a v dalších menších regionálních městech. V Klatovech je to naše první realizace, takže jsme velmi rádi, že se můžeme podělit s Klatováky taky o naše výrobky. A samozřejmě takovou specialitkou, kterou máme jako firma, z kterého jako firma vycházíme, je obrazovka na hokejovém stadioně v České republice Kometa Brno. Byla v podstatě prezentovaná v českých médiích ta obrazovka nejvíce po především finálových bojích Komety. Takovou zajímavostí, kterou máme, tak máme dvě velmi zajímavé realizace, které jsou velmi daleko odsud. Jsou v Porto Alegre v Brazílii. A jsou to obrazovky, které vlastně slouží pro fotbalové účely. Právě i na sportovní přenosy se dá tato obrazovka využít. Už druhý den po svém spuštění se tu uskutečnil premiérový přímý přenos, a to semifinále a boje o 3. místo v mistrovství světa v ledním hokeji. Tento jedinečný sportovní zážitek si nenechalo ujít velké množství fanoušků.